kolika a jakými světovými jazyky umíte mluvit? Češtinu, slovenštinu nepočítám. Domluvím se stále ještě slušně rusky, francouzsky a anglicky. Angličtina byl a je můj první pracovní jazyk, francouzština na druhém místě a pak ta ruština. A dokázal by se teda v tady těch jazykách říct, pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí? No to teda není vůbec jednoduchý. The truth and love will win over hatred and lies. To by šlo. Takhle. Nevím, jestli by to Václav Havel ocenil, že jsem to přeložil. Dokázal by se to třeba francouzsky. Ve francouzštině bych to asi nedal už. Takovýhle složitý obrat. No, latinsky bych to dal. No. Veritas vincit, že jo? Pravda vítězí. Tam bychom to ještě dali, tak. A z té latiny se vlastně dá odvodit potom lesos, protože z latiny vychází většina jazyků. I do té francouzštiny bychom to z latiny asi brzo dostali.